Pak hraje, fiskální nemá, to je jasný. Já jsem radši, tak je já mám 2 kila, někdy mám 118 kila. Já se někdy na rok se vrátím. Měl jsi se ho podepsat, Františku. Já říkám, ale já na chvíli... Míro, nesou ti tam maso, ale Já jsem jim něco pověděl. já to víš, že tenkrát, že půjdete za sebou kuse a jste za sebou užrali. Míra, vole. Míra, Milane, prosím tě, ty jsi měl první zkušenost s Karlem Třešňákem. To je těžká otázka. Minus 28. Karel se málem nabil. A pískal jsi s ním někdy nebo? Karlem člověče jsme měli jeden lázeňský turnaj. Jsem si říkal, že dneska by to mohlo jít. Ale na to vyšlo. Vyhráli domácí. Vyhráli domácí? Takže první potkal Karla Třešňáka. To nevím. On měl, nevím, 20 let, ale fakt nevím, to by hál. Já si pamatuju, když jsem poprvé potkal tebe, to si pamatuju. Ne, mluvil o Třešňáku. No. Oslavě Karla Třešňáka, prosím tě. Vrať se k meritu věci. Co ten Karel? Já nevím, fakt nevím. Karel už znám tak dlouho, že ani nevím, lhal bych, nemám tušení. Ale fotbal dělám 23 let, předtím se hrál, pamatuju si Pavla Bračka, ten mě vyloučil asi 3 krát, ale Karla nevím. Nevíš? Totálně bych si vymýšlel, ale fotbal hraju, no, jako, a začal jsem kolik, to je tak před 30, to ne, to víc, mě 46, tak jsem začal kolik, na Vidrovi že hrál tak ve 12, tak to je tak 34 let, no, tak to období nikdy, nemám tušení. Karel už je tak starý, já už toho tolik pamatuje, že... Otázka, Venco, prosím tě, kdy jsi poprvé potkal Karla? Já si vůbec nepamatuju, teď jsme se zrovna o tom bavili. Pamatuju si jediný, když jsme spolu byli poprvé v Bechyni u Kobily, víc jsme říkali. Ale který to byl rok 83, 4. No, vy jste spolu dělali, tak jsi ho viděl dřív jako vodáka nebo dřív jako rozhodčího? Asi jako vodáka. Já jsem totiž, ne, já jsem nastoupil a vlastně ten první rok, já jsem vlastně pískal v Prachatici, já jsem dojížděl zpátky do Prachatic, až potom jsme se potkali někde s Matušíkem, přišel jsem do Tábora, no a Karel to už byl mazák, že? To byl v kraji, ne? No já jsem někde se tady mrdal ještě v okrese, tak až když jsem pak vlastně za rok skočil do kraje, tak pak jsem už poznal, tak to bylo 84, no, 84. Na nějaký utkání společný? Jestli si něho vzpomenu. Protiví. Čím to bylo, že jsi potkal Karla Třešňáka? Že si to vůbec nevybavím. Tak když si tak nějak jakoby vzpomeneš. Když jsem začal tohle, dělám ve Spartaku. Kolik to může být let? V Spartaku jsem 20 let. Ještě někdy nějakých před 20 lety. To je po revoluci až. Tak to bude asi... Čau, Pepo. Ahoj, Míro. Kdy ty jsi narazil na
Karla Třešňáka? Těžká otázka. Těžká otázka. Jseš Bechyňák? Co? Jseš Bechyňák, víš? Jsem Bechyňák, určitě to bylo v Bechyni, určitě to bylo u Draka, určitě to bylo na našich pravidelných úterních selánkách v 8 hodin u Draka. Byli skvělí, pokud je skvělý, všechno skvělý. Pepa Bartůněk, Karel Třešňák, Víra Smolák, Pepa Sklák, ve 4 pravidelnou účast. A tam asi byly moje první styky s Karlem. Fakt jo? Nedřív jako... Já nevím dřív. Jako hráči, tak hráči neregistrují rozhodčí, tak hráči ne, ale mý první, když jsem vnímal Karla a když jsem se začal vážit, bylo tady v těch setkání u Draka. A když přijedeš někam a někdo řekne Karel Třešňák, co se ti vybaví? Vždycky ho obrovsky chválím, obrovsky ho respektuju a vynáším až do úplného nebe, protože Karel je pro mě, ten podle mě, pokud neodneseme z hřiště na rozsvítkách, tak to bude na něj pohled. Já když jsem s ním jezdil, tak to byla taková kronika. On někam přišel a... Co? To byla taky parta vždycky Venca Kučík, Červenka a Pípa, viď? No říkám, ty tady ještě chybějí, nedej bože, tyhle. To by byla tady... vždycky parta taky. To by tady... Tyhle stali Ferne. Zelenou. Tyhle stali Ferne vždycky, vždycky. No, ale tak proti velinky. No, ale zelenou taky, Fernet nebo zelenou, to bylo šílený. Pravda chvíličku teda. Kdy jsi poprvé narazil na Karla Třešňáka? 85 na podzim. Kdy? Kde? No, na školení rozhodčích. Na školení začínal jsi? No, jistě. Karel byl školitel, ne? Jako... To bylo za Roberta. Tam byla hierarchie jasně daná. Tam byl Robert a pak ty ostatní. Když se ti řekl, když se ti někdo zeptá na Karla Třešňáka, co se ti vybaví? Zahoří Honza Bícu. Povídej, co to je za historku? Nic, první B třída, když jsme Honzu Bícu měli paměti. Když jsi poprvé potkal Karla Třešňáka? Když jsi poprvé potkal Karla Třešňáka? Karla Třešňáku? Karla Třešňáku jsem potkal, už je možná takový 20, 25 let, pískal na Rudolfov Duklu. A ty jsi tam byl jako pomezní, nebo? Myslím. Takovým, to jsem tam byl, no. Tak to jsem poprvé potkal. A jinak se s ním potkávám dost často. No a když si někdo řekne Karel Třešňák, co se ti vybaví? Jako první, teďka jsem si tě ptal, na co si vzpomeneš? Co se mi vybaví? Že je to štramák a nikdy žádnou srandu neskazil. Dobrý den, pane Makovička. Ahoj! Milane, prosím tě. Anglicky. Když si vzpomeneš, nebo když ti někdo řekne Karel Třešňák, co se ti vybaví? To byl vždycky dobrý parťák, vždycky. Já jsem začal pískat v 75. roce a Karel začal nějak po mně. Jenže já jsem chtěl nahoru, to znamená, že jsem ho předběhl. No. Víš to? Jak jsi ho předběh jako? No, tím jste nejlepší tenkrát, no. Ale jde o to, že jsme kamarádi veliký a zůstaneme tak i dál. Já bych chtěl říct, že Karel je to nejlepší. Dej mi nějakou lehkou otázku. Dopředu tě upozorňuji, dej mi nějakou lehkou otázku. Slavíme 70. Karla Třešňáka. Když někdo řekne jméno Karel Třešňák, co se ti vybaví jako první? Co se mi vybaví jako první člověk, který měl celý život rád fotbal, který s ním žil, který s ním žije do dneška. I v tomhle věku prostě neuvěřitelné. Všichni říkají, že v tomhle věku je zázrak, nebo že my chodit nebudeme a on běhá a tak dál, ale nějaká veselá, smutná, jaký traple s ním. Byl si v mnoha komisí, šéfoval si svazu. Musel se někdy řešit. A my řekl, že Karel nikdy Já vím, že jo, něco tam by muselo špatně popsaný vyloučení nebo pokuta. Ne, Karel to vždycky uměl všechno perfektně. Karel je pávu, to není možný. Nikdo nechce říct, že dostal nějakou pokutu za něco. Já bych řekl, že Karel nikdy žádnou pokutu nedostal.
Karel tím fotbalovým životem tak proplouval, fakt, že když slyšíš jméno Karel Třešňák, co se ti vybaví, na co si vzpomeneš? Vzpomínky, zápasy. No já si ho vybavuju, když nás jednou pískal, říkal jsem mu, že se mu to zrovna nepovedlo. To pískal Košice, jo? No, Karel pískal já tebe? jsem hrál. A Karel říkal, no, ale povedlo, prostě jako neudělal to. Potom se ho vybavuju, když oni stavěli, co bydlí Bechyni, ten barák, tak by jsem mu tam v tom baráku, co obydlí, dělali to piv. Jako té doby, jak jsem hodně bylo. A když jsi viděl, že to jakoby skonil, to utkání, To neskonil, ale jenom jsem dlužil, že se mu to nepovedlo. tak si tak budu pískat taky a ukážu Ne, ti, jo? to ne, až díl potom. Až díl. Já jsem začal ve 38. Čau Honzi, jsme na Václavách Karla Třešňáka. Kdy jsi ho první, jako kdy ty si vzpomínáš na to, že se ti poprvé zjevil, kdy jsi s ním přišel poprvé do kontaktu? asi v Bechyni. Vodáku. Bechyni u Vodáku, jo? A byl jsi s ním někdy na fotbale, nebo... Já jsem chodil na fotbal. A spolu jste nepískali nikdy, jako. Nemusíš jít za Karla říkat. Postav tady byla ke zdi. Postavil ke zdi, ty. Když ti někdo řekne Karel Třešňák, co se ti vybaví? Největší kamarád a starý kmet fotbalu se mi vybaví. Nic jiného. Poctivec, paráda. Zážitky, výborný. Tak, když jsme u těch zážitků, každý tady říká nějaký jakoby jenom náznak, jakoby historky, řekne, byli jsme spolu tam nebo tam, protože on to uvidí někdy. Co by si mu chtěl jako za ten zážitek připomenout? Jako nemusí říkat celý, ale třeba byli jsme spolu v Žirovnici, nebo vzpomínáš, Karle, nebo... Jo, Karle, vzpomínáš, jak jsme spolu byli. Sundole a Jirka Křižov. Míro, teď nám řekni, když si řekne Karel Třešňák, co se vybavíš první? Jaký je tvůj první moment? Kdy jsi se s ním první potkal? Já jsem se s ním potkal já jsem se přistěhoval 90 do Bechyně, přišel jsem nějak na stadion a první, koho jsem potkal, byl Karel Třešňák, tak jsem se ho zeptal, kde jsou tady Vejboří a fotbal, a on byl takový ten první z bechyňského fotbalu. No. Jo. Tam jsem ho někdy potkal. Když si vemeš, že Karel Třešňákovi je 70 let, co bys mu nejvíc přál? Já bych mu přál se mnou aspoň ještě 2-3 hory, protože my jezdíme spolu do Jizerek a když teďka nebereme ty děcka, už jezdíme jakoby sami, tak je to podstatně lepší, výživnější a už mu stačím, takže já teďka si užívám to, že můžu jakoby s ním ty hory projet.